Zdravíčko, v předešlé epizodě jsem vám ukázal, jak to značím, takže teďka jako první máme Redstone Dust. Redstone Dust má dvě podoby, buď to tady takový křížek, anebo tady taková kaňka. Kaňka napájí slabě akorát blok pod ní, ale už ne okolo a nahoře, a ten křížek napájí slabě jen pod ním a okolo, nahoře už ne. Redstone dosáhne 15 bloků, takže 15, 14, 13, 12, 11 a tak dále, až do nuly, a tam je ten signál nejslabší. Prodloužit se dá tady tímhle komponentem a redstone se dokáže navázat na některé komponenty, jako je třeba redstone repeater a redstone komparátor. Tady to nesvítí, protože se nedokázal navázat, nebo se navazuje takhle rovně, proto to svítí a tady ne. Tady se to nějak nenavazuje, proto to nesvítí, proto se to nepošunulo. Tak, teďka máme transparentní a netransparentní bloky. Netransparentní je, že se to nepřipojí. Takže tohle je netransparentní, proto se ty dva redstone nespojily a tady tenhle nesvítí. Sklo a slab je transparentní. Já říkám, že tady přesto vidím, proto se to spojilo a tady přesto taky vidím. Tak, u další epizody zase čau.